Čau, já jsem Tomáš a vidím vás u nového vlogu a dneska jsme se tady s Berunkou rozhodli, že se zajedem podívat na České středohoří. Jsme někde tady poblíž toho Českého středohoří, vůbec nemám pár, kde jsme, někde jsme tady stavili u nějakého kempu a teďka už to dojdem. Teďka už to dojdem snad pěš, no. Dneska je zima. Můžeš nám povědět, co pak děláš? Já jsem se spálila. Momentálně stojím na silnici, na blikačkách. Abych vám teda objasnil, jestli jsme viděli nějaký výhled, nebo jestli jsme se někde stavovali, nebo ne. Viděli jsme úplný hovno. Přesně tak, viděli jsme prostě, neviděli jsme nic z toho, co jsme měli vidět. Ten výhled, který jsme měli vidět, jsme neviděli. Nejdřív jsme šli cestou, kde nic nebylo, šli jsme pod kopcem, prostě mezi kopcema, když to tak nazvu, a nikde nic nebylo, furt tam jezdili kolem nás auta. Všichni nás postříkávali, protože všude byly kaluže a nikdo nebyl schopný zastavit. Tak jsme se vrátili zpátky a jeli jsme někam na kole. Prostě uprostřed cesty. Chci zpomalit. A tak jsme se vydali zpátky k autu, sedli jsme do auta, jeli jsme na kopec, dostali jsme se úplně jinam. Jelikož nás tohle už fakt potom nebavilo, tak jsme hledali na mapě, kde jsou nějaký pole, protože všechny fotky, které jsou na internetu, jsou s polem. Vy tady všechny ty fotky, které tady uvidíte. Možná, jestli to na to nezapomenu. Našli jsme držáky na seno normálně u pole a potom jsme našli nějaký asi opuštěný areál, kde byly koně nebo tohle to nějaká farma. A teďka už jsme na cestě zase nejlepší místo a je tady krásný výhled. Takže se pokochujte a my jedeme na další místo. Máme tady druhý den a dneska jsme se vydali na zříceninu. Dneska nám snad výlet vyjde a doufám, že mě slyšíte, protože tady strašně fučí. A my se jdeme vyjít nahoru a vy se koukejte. Na kopci a teďka jsme právě na těch nejprudších a nejhorších schodech a jdeme na vyhlídku. Co se to už ještě utáhne? Na oddech a ne? To tam nedáš. Jo, dám. Ne. A je krásný počasí. Tudy se nedovíč? Asi jo. Ani se ani nedá. Aha. Aha, jo, tady nic není. Jak asi se tady... Nejhorší schody. Ježiš. Počkej, my se musí oči urobit. To je dobře šikmý třeba, no, to. Chci zapalit světlo? Ježiš. To je pomalý. Pokaždý jsou jiný. Ježišmarja. A jsme nahoře. Yes. Tato je opravdu boží. Tady je krásně nádherný výhled. Je to tady fakt hezký. Pokud jste z Mladý Boleslavy, doporučuji vám se mít. Je to tady fakt hezký. Neříkám, že nebude neklepavej.
Na vejšku? Ano. Fotím tě. Máš si pořád. Věřím a doufám, že jste si tohoto video užili stejně tak jako já ty dva dny v reálu. A já už teď se na vás těším u dalšího videa, tak jo, čau.